Tak, protáhnout krok. Kolikrát to máme? Vydržet. Co? Kolikrát to máme? 10krát. 6 těch je 2, 4, 6, jo. 6, tak 10krát. No, to je super, to je ono. Tak, nohy u sebe. Už to je lepší. Tak. Ty kotníky, furt, ty kotníky holano, jo. Takový, ty kotníky není kryt. Velký samozřejmě. Bez mezi skoku. Ale ukazoval jsi na ty vole. Co? Co je? Tak, takže. Výborně. Večerní. Tak. Tak velký to jdou 12krát holky, jo? Velký jsou jenom ani 2, že? A to seš ty. Ty jsi starší. No, to je ono. Pojďte. Až do cíle mávnout. Ne, to jdou docela slibně. Tak 25. Já vlastně jsem chtěl říct taky. Ještě 5krát měl. 620. No, tady. Jdeme svižně pořád, dělám pořád. To nesměl sám znát. Jo. Míšo, uvadáš, skákej, nebo ji máš na zádech. Jo, ten konec musíš držet taky. Jako spíš to musí jít naopak, ten konec musím zrychlovat. Není to o tom, že tady vystřílím patrony na začátku a na konci jsem country. Tak, hopsáš, dobře, to je ono, výborně. Eliško, půl hodiny seš na zemi. Jo? Ten odraz urychlit. Urychlit odraz. Nesmíte tam být na té zemi tak dlouho. Tak, to je ono. Šup. Výborně. Míšo, máš tady ty koule?